vyhráli jste? No, jak se to vezme? Já se vyhrál. No. Víš, co náš vítěz udělal? Postavil se do prostřed soudní síně a postříkal celý soud vlastní močí z natlakovaný lahve. Tifonový. Myslela jsem, že se hamou propadnu. Všetní ty slavnostně oblečení lidi. Dubový obložení na zde. Zapisovatelka. Ale náš mistr se postavil do prostřed a vytáhnul z tašky ten svůj aparát. Spousta lidí by něco takového nezvládla. Nic na tom není. Špetka zoufalství, trocha močí, sifonová lahev. No jasně, vy chlapi musíte vždycky dřet při sobě, že? Kocourek doufal, že to vyhraju. Myslela jsem, že budeš bojovat. Ale já jsem přece bojoval, to se ti tady snaží vysvětlit. Ty se směl připravit, vzít si právníka a zatím jediný, co jsi připravil, byla tady ta lahev. Zautočil jsem se dál jako partizán. Dokážeš si udržet dětskou? Zkoušel jsem to jenom jednou, ale nedokázal jsem to. Když jsem o tom napsal knihu. Jsi mě nikdy neřekl. Aby se ti nelíbila. Vlastně to napsal můj táta. Vlastně to ani nemělo pořádný příběh, jenom pár poznámek. Co všechno musí udělat člověk pro to, aby si udržel ženskou? Tak 500 stránek. Skončil jsem na straně 12. Tvoříš? V pořádku. Hlavní recept, jak si udržet ženskou, měl spočívat v tom být neustále v opozici. A to dneska už nefunguje. Dneska už tě nikdo nebude obdivovat za to, že jsi v opozici. A proto ode mě odchází kocourek. Čímž to tak nějak končí pro tebe? No, vy jste ale byli dobrý pár. Já jsem na otáž našeho vztahu položil vlastní nahotu. Ale to není důležitý. Moje holka se za mě nemůže stydět. Do prdele, kocourku, bylo ti se mnou špatně! Bylo by krásně. Tak, vidíš. Dřív se na tebe holka nevykašlala jen kvůli tomu, že se ti něco nepovedlo. Lidi říkají, že rozdíl je v tom, že je víc aut, že může svobodně cestovat do zahraničí. Ale hlavní změna spočívá v tom, že naše utrpení už nepřináší ani obdiv žen, ani inspiraci. Nejtěžší je zůstat sám sebou, i když se to ženské nelíbí. A těch 12 stránek máte ještě? Jak je 12 stránek? No, jak si udržet ženskou? Myslel jsem to obrazně, mám jenom pár poznámek. Zbytek si dopiš sám. Jo. A pozdravuj tátu, je to fajn chlap. Jo, znáte. No, má stejný oči jako ty. Nebyl jsi doma, jednou se tady zastavil. Tak to courka to nějak přišlo. Ale to jedno. Tak, čau.